rekonstrukce poboček, vylepšování zákaznického prostředí, investice do zázemí pro zaměstnance. To je neviditelný, ale dennodenní chléb České pošty. Za posledních 5 let se průměrná mzda na České poště navýšila o čtvrtinu. Od roku 2018 jsme obměnili 5000 židlí za 12 milionů korun. Klimatizace se stávají nedílnou součástí provozu. Dosavadní investice 32 milionů korun za poslední 3 roky rozhodně není konečná. Stavební úpravy jak poboček pro klienty, tak DEP, kde se každý den třídí miliony zásilek, si za poslední 3 roky vyžádali finanční injekci 125 milionů korun. Ale ani zde nekončíme. Investujeme do rekonstrukcí pošt a DEP. Příkladem může být největší třídící centrum České pošty v pražských Malešicích. Co všechno se zde rekonstruuje a bude rekonstruovat? V Malešicích momentálně rekonstruujeme toalety a rekonstruujeme šatny. Nekončíme samozřejmě, budeme rekonstruovat dále, další jsou v plánu další toalety, další část šaten. Změnila se i organizace práce. Pomohlo to výrazně, je to mnohem lepší, jednodušší a bezpečnější hlavně. V provozu vidíme informační tabule s jasnými postupy. Já si myslím, že určitě to výrazně to pomohlo, je to přehlednější, jednodušší, myslím si, že je to mnohem lepší. Covidové lockdowny, blížící se předvánoční provoz, který je vrcholem pošťácké sezony. Jen za loňský rok odbavila Česká pošta přes 52 milionů balíků. Většinu právě tady v pražských Malešicích. Nová sociální zařízení, kuchyňka, odpočinková místnost, jednodušší pracovní postupy. Ale i rampy a gatey, které výrazně zjednodušují práci při nakládání a vykládání kamionů. Válečkový dopravník má zkrátit cestu balíku, kdy jej musí pošťák přenášet v ruce. Pro své pracovníky dělá Česká pošta maximum. Vždy je co zlepšovat, ale děláme maximum. Protože stále platí, spokojený zaměstnanec rovná se spokojený klient.